vás z Petříku nemám nic. Docela nic, jen ty dopisy. Já jsem vás miloval, slečno Erno. Vím. Ale nic jsem z toho neměla. Jen vůni vaší mladé kůže a vlasů. A hrstku papíru. Co jste pro mě napsal? Ničím již se neopiju, neoživnou ničím tmy. Bavím se v svém akváriu s rybičkami mrtvými. Jak je to dál? Já už dál to nevím. S rybičkami mrtvými? Ano, zpovědníka teď už nemám. Nemohu mu pranic lhát. Smrtelným a těžkým trémám nemohu již zdorovat. Můj básníku, proč máte tak černé myšlenky? Jako kdyby vám seděl havran na čele a kloval a kloval. Zahoďte ty pohřební verše. Jde z nich zima. Byly v nich moje slzy, slečno Erno. Nebuďte romantický, Petříku.